Umaťaj! Jo. Virexi? Nazdar, co ty tu děláš? No, já jsem šel někam na výpravu. Až jsem se ztratil. Jo, a proč máš sluneční brýle? Nesvítí. Nechci si tu něco postavit. To už jsem mohl, hele. I barák, než bude tma. Když nás tu sežerou nějaký, tak pojď pro dřevo. Tak jo. A jinak lidi, my vás tu vítáme u našeho survivalu. Jo. Na našem serveru. Jo, a já si tady musím dát, tak. Au. Že Maty ho můžu mlátit rukou, holou rukou. To je A moc červená. Au. Takže mi bere moje dřevo. Tak já jdu pryč. Ano. Jejks. Jak můžu? Jo, já si tu pardon ještě něco nastavím. Oba dva vlastně natáčíme, takže uvidíte. Takže já dám Virexov kanál do popisu videa. A já zase Matyho. Jo. No, ale taky takový doby, než jsme to začali natáčet, to bylo sranda, to bylo nervu. ale ještě, že jsme to otestovali všechno, protože 3krát bych to nebyl slyšet. Úplně luxusní, teďka jsem si reinstaloval počítač, takže měl jsem 200 fps bez natáčení. Takže teďka jedu cca na 100 nebo 60. Ale i tak je to docela dost na rozdíl od toho, co jsem měl ještě před měsícem, tak. Já sotva na tynem, ještě k tomu tak No. 12 fps. 10 fps. Tak hele, tak budem tamhle zůstanem. A jinak, což nevím, jestli někdo z vás víte, že mě baví redstone hodně, ale mám vajíčko. Tak my tu postavíme, jak jsme to měli vymyšlený, asi tady. Postavíme, samozřejmě to taky natočíme, ale postavíme tu takový číselník a vždycky, jaký to bude díl toho videa, toho survivalu, tak tam bude číslo. Vždycky na začátku videa klikneme a předáme to na jiný číslo. Jo, asi tak. Tak, a já tady vysadím stromy. No. Tak to vyset někde tady dole. Já jsem to vysadil tamhle. Tamhle jsem to vysadil na tom kopečku mini. OK. Jo, já to udělám. Crafting table. Tak, jo, vlastně IPnu dostanete do popisu videa. Ano. Byste... Tak tam to mám dost. Ty trole. No tak já si nechám. A barák si uděláme asi nejspíš tady. Tady bude takový vchod dovnitř. Jo. Ze dřeva to uděláme? Asi jo. Nebo uvidíme, pokud najdeme poušť, tak to děláme z toho. Se sandstone. OK. Tak já si tu udělám nějakou... Ne, já udělám čestku, pokud na to ještě mám. Já mám ještě dřevo. No, teď jo. Jo, videa budou asi půlhodinové, že? Já bych udělal takový 15-minutový, protože ono, myslím, že když teďka, jak jsem dlouho nenatáčel, tak hodně lidí na mě asi přestalo koukat, i nebo nevím jak na tebe teda, ale myslím, že jim se nebude chtít koukat až tak dlouho na to. OK, tak už kratší videa, takže buď takový 10-minutový nebo 15-minutový, je 12:42, takže tak v 55 přestaneme natáčet. Tak OK. Když tak pak uděláme další díl, bude to aspoň navíc dílu, ale no, myslím, že nevím jak ostatní, můžete si to napsat do komentářů pod video, jestli byste chtěli ty 30-minutový, ale myslím, že lidi u toho nebudou chtít sedět tak dlouho. Je to něco jiného, když se koukají na Guga, který má už tolik odběratelů, tak a já bych to mohl přestat běhat a jít se na nějaký jídlo. Máš to? Hodíš mi meč? Uděláš mi meč? Počkej, já ti jsem hodil styky a... Počkej, já mám, vydrž, já vykraftím všechno, vydrž. Rychle, začíná se stmívat. Hele, tamhle z toho místa... Ty jsi mi to hodil zpátky. Na, tady. Děkuju. Tak a já jdu do nějaký... Utíkej. Já tady začnu kopat. Já mám... Pardon. Co pak? Já jsem měl zaplý fly. Aha.
Srdíčka. Já ho mám taky zaplay. Už ne. Se ho vypí. Já se omlouvám. Protože my jsme tady řešili něco s jedním hráčem. Tak co? Ano. Pato se jmenuje, aby jsme ho tu jmenovali. Jo. Hele, mám ty pec, hele, udělej to nejdřív. Jo. Já tu zabiju monstr a skeleton. A ani si jednu nehytnul. Virek. Slyšíme, jak tam Virek fajkí. Ano. Jako v lolku, nikdo si mě nedá. Jo, Pokud lol. jste 30 a nemáte dobrý runy. Jo, lolko, možná budem taky natáčet, co? No, to se uvidí. Ne, ještě jsem to neskoušel, takže... No taky ne. Kdybych měl nějaký Optifine na lolko. Klidně. Ale nevím, jak ty. Dobrý. Hej, ty mobové jsou nějaký moc lehký. To se mi nezdá. To je jedno. Ale, no to nevadí. Jo, A nebo jsou to strašný mobové. počkej, ty jsi vlastně ukazoval, kde to bude, viď? Ten číselník, nebo jestli 7 segmentový. No, koukal jsem se tam tím směrem, ale neukazoval jsem přesně. Tak buď to bude tamhle nahoře, anebo tamhle. Počkej, já to chci taky vidět. Já to chci taky vidět. A překáží mi tu creeper. Oh, já Dobrý. bič. Já bič. Tak kde jsi ukazoval? Tady nade mnou. Tady. No. A nebo tamhle naproti. Já bych to udělal tamhle. Právě. Tam to úplně sedí, úplně Tam, takový. přesně, tam by se mi to taky strašně líbilo. No. Tak jo. Hele, Máš počkej. tam nějaký koul? Cože? Nějaký uhlí? Viděl jsem ho tady. Již docela to. Protože, no tak já se po nějakým jdu kouknout, protože potřebujeme upíct masíčko. To si sehnal k masíčku. Když jsem sehnal 3 kuřátka. Tak to je dobré. Tamhle jsou Jo. další. Pardon. Tam jsou další dvě, tak já tam po ní vylezu. Tamhle by mohl být, ne, tamhle máme štěrk, můžeme si udělat zapalovač a zapalovat creepery. Já budu mít i ghost. Jak to? Ale tady začíná snížený bojům. Protože tu mám chobotnicu. Já doufám, že je to ghost, nebo co to je. Jo, měl by to být Ingo. A další. Hele, dal jsi do pece to maso? Jau. Nedal jsem do pece to maso. Až tam 5 uhlí. Co to můžu? Neumírej, příteli. Ženo. Ženu má. A kuřátka, pojďte ke mně. Jo, tam ne koul. Hej, já jsem našel tu kývku. Nice. A tamhle, hej, cože, tamhle. Jesky, hej, to není. Hej, já jsem našel tu. Pardon, co menší lak. Já jsem našel. LOL. Hej, portni se na mě. Nebudu se portovat. Nebudem se portovat. Řekněme souřadky. Welcome, Mervex to Matile. No, tak tady máš asi resku. Souřadky ti hned řeknu. Ježiška. Minus 311. Ježiš, tady nějaký mini. Pardon, neviděl, teď si umřít. Jsem umřel. Počkej. Jakže jsou ty? Počkej. Minus 311? Minus 307 je X a Z je minus, teda je 122. Počkej, takže, ježiš. A ne. Au. Minus 307. Tak počkej, já jdu home. Bylo to prostě tím směrem... kde to bylo? Tamhle. Tamhle tím směrem rovně. Mám tam věci, takže doufám, že mi to ten clearlag teďka nesežere. Pojď sem, a je tam i tam Vyrek si minutku, já dám na chviličku pauzu, hned jsem tu. Jo. No. Takže jo, já jsem tu. Já taky. Já jsem tu. Jau. Co je? Já nechci bude. Hej, mám koníka. Jaký jsi souřadnice? Počkej, on mě dohoní. Jakže to říkal ty souřadnice, ten šašek? Neříkej, jo, ti dám šušek, dám takový šušek. Já se potřebuji schovat. Hej, čistka. Aha. Creeper. Utek jsem, dobrý. Takže, a je tu někde zombík. Musíme tu přečkat. Hele, slepice. No, takže, říkám, jo? Jo. A, 33 FPS. Au. X minus 274, bacha, je to tam nebezpečný. Kolikže? X minus 274. Ok, tak to jsou nějakých 70 bloků od tebe.
a Zetko 122. Uvidíš takovou jeskyni. Hele, už začíná den. Ty že jo, já běžím za tebou. Hele, už jsem v nějaký, jo, už jsem v té, u té ne, No, u, ty vidíš mě, ne? Vidíš mě? ne, Můj nick. jo. Tohle, No, tady jsem, myslím, že tady už buď jsi tady bydlel ty nebo někdo, takže to brát nebudem. Já- Na tu Česku. já jsem tady bydlel, no. No. Tak, To neber ale i tak. nebudu to brát. Neber odsaď nic, jsem vůbec No, odsaď nebudem nic brát, jdem pryč. Ano, my hrajeme survival, kde si můžete hrát i vy, takže samozřejmě si můžete kouknout, jak pokračujeme, když nebude žádný video zrovna. Mhm. No a já jdu home, já si tady nevezmem tady, no tak nebudem brát ani. Může, tak to můžem vzít. Jo. Hmm. Máte pomoc, já umřu. Teď to je v podstatě jakože normální to, že jo, teď to je v podstatě normální vesnice. Jasně, já rozklopu zrovna blok. Na kterým... Ty nemáš krumpáč nic? Aj mám, ale šut, aha, můj problém. Tak a já jdu pryč, já rychle zdrhnu. Počkej, tady bylo ještě obilí. Silvem. Ho nepotřebuju. A uděláme tam okolo... Sakra. Jeden zombík nebo něco mě hitne a... Tak Vidíte? seš home? Ne, já tam běžím. A radši budu cestovat. Další. Já jsem použil teleport jakože home. No. Ale. Lol, to si děláš srandu, ale podle mě asi zabije. Ne, dobrý. Okay. Lol, taková. Yes, hej, tak to je nice. To je nice, ale a sem budem těžit. Okay. Potom budem těžit taková. Tak to je úžasný. To je výborný místo. Nejenom, že je pěkný, že tady je tato tráva. Tak tohle je nejlepší místo, na který jsem kdy na Minecraftu viděl. Jsem vybral pěkně, ne? Jo. To zase jo. To se musí nechat. Jo, Virex mě pochválil. Zázrak. To se moc nestává, no. Tak já tady udělám. Dobrý, tak už nic neudělám. Máš koul nějaký? Je v peci. Jo. Pár, něco málo. Tak já upeču kuřátka a... Máš dřevo nějaký ještě? Nic truhla. Jsi troll. Jak by řekl Pedro, ťunťa. To je strašně hezký slovo, mi se strašně líbí. Co je tam tak hezkýho? Já nevím, Maty! co chceš. Ale brambory můžeme tě utíct. Uděláme tu vohrádku a budeme mít kuřátka. Tak dobře. Uděláme si kuřátka. A kde máš kuřátka? Já mám vajíčku jedno. Budu muset mít štěstí. Počin. Tak Uděláš ty, já teďka si nespomenu, jak se craftěj plot. jo, tak to hoď sem. Ne, kuře, ty kuře. Ty kuře. Jo, hodím ti sem kuřata. Ještě v peci. Teda v peci už ne, tam jsem je vybral. Tak já udělám ještě takhle, uděláme si to tu spořádaně. To nějak vypadá. Já půjdu pak na dřevo. Ale nejdřív udělám... Tak, 2. A je takhle, oni jsou najednou 3, 6. To takový počty těžký, viď? To jo, no. To by se v životě... No tak to bude za líny, tady bude mít. No tak do cedulek to nejde. Co? Jo, čárky a háčky. Ukaž, co tam kutíš, prosím tě. Aha, sakra, to bych musel dát trošku vodu. Myšmaš papů. Jo, papů. Fafu. Co je? Nic.
No neříkej, že to rád neděláš. Co, fapu? Já tady řeknu fapu a píšu tady fapu. Místo papu. A Ne. jo, hej, mohli by dát, aby se mohli psát háčky a čárky. V češtině myslím, že... O, ne. Co? Jak si ty čitře? To nejde. Teda, počkej, možná jo. Ne, nejde. To je blbost. A nevím. Ale vím, že tady třeba š můžu napsat. Nebo č. Jo, tam ty má červený č. Protože, nebo počkejte si. Ne, mám modrý č. To je sexy, no. Tak všechny Uhlí! good job. Já jsem prostě dokonalej. Jo, tak o tom bych se hádal. S. Chceš se hádat? Jo. Ne. Počkej, to už jsem měl tak rychle zničenou lopatku. Já už jsem si udělal taky novou a už je taky napůl. Už je taky... šrot. Ale to je úplnej vánoční stromeček, koukni na to, jenom to ozdobit. Počkej. Ty ale fakt. Savard. Savard. Ano, to je náš správce, vtipnej. Správce úloh. Ano. Máte potom, Kroze. Hav, A koukni se na ten strom, než ho pokácím. hav. Jo? Vánoční stromeček. Počkej, a dostanu tam dárky. Ne. Kácíme. Ty vole, Maty, musíš všechno vyžrat, tak já ti jdu zase kopat cobblestone. Tak jo, utíkej. Máš po kamenech. Mám už 18 a v truhle mám sták, takže no care. Mazy. Já ti za to nedám bramboru. Moje brambora, tak já si jemu z pece. Ale víš co, jak to chcem udělat? Tak jako předtím. Tak to ti nechám stavění. Ne. Já vím, jak to... Já nerad klopu. Ale chtělo by to co nejdřív udělat ten enchanting table, ať máme... Jak to pak takhle dlouho netrvá vždycky. Chtěl by to diamanty. Jo, řadi si v pohodě. Tak Já vím, můžeme pak jít do dolu. to bychom mohli. Ale ne, nebudem tam ne, chodit. to už pak není survival. Právě. Takový, jo, mohli bychom, no, jsme se oba zamysleli. Jo, hele, tady to někde je, jo. Tak No nic, asi to ukončíme, ne? Za minutu. 59, a jo. Já nesledoval jsem vůbec. No tak já byl stejně na chvilku pryč, takže to pojedno. Au. No tak já jsem točil mezi tím. Jo, mám žaludku. Tak jo, ukončíme to v celou. Neukončíme to v celou, ukončíme to za chvilku. Tak já tady dokopu tuhle to ukončím. Pak můžeme natočit třeba jako další díl, ale tady to bych ukončil. A v tom... Není dlouhý na začátek. Jo no. A mohli bychom jít těžit. Mohli bychom jít těžit, takže po tomhle videu budete mít takovej epic, zrychlený díl, jak těžíme. To chceš jako celý díl udělat A tak zrychlené. jako když budeme těžit, tak asi jo. Dobře, kdo by se chtěl koukat na to, Nebo jak víš, mohli bychom udělat to takhle, jako že bychom prostě, do prkínka, že bychom prostě těžili. A to bychom pak jakoby, že bychom prostě těžili, ne. Víš co, že kdyby jsme prostě, ano, vědu si necháme na potom, teďka to ukončíme. tak jo, Tak, nazdar zatím. čau.